Já jsem vám tady ukázal na tabuli, jak by to asi mohlo vypadat, o čem to podvojené účetnictví je, a slíbil jsem, že se ještě dostaneme k výkazům a dneska budeme pokračovat třetí přednáškou, která se týká kalkulací, což si myslím, že je velice zajímavé téma a pokusím se vás o tom přesvědčit, že vás to bude zajímat nejméně stejně, jako to zajímá mě. U účetnictví jsme si řekli minule jednu zásadu, že používáme akruální princip, neboli soustažnost nákladů s obdobím, ve kterém vznikly. A já jsem slíbil, že se ještě vrátím k tomu, a já si k tomu vezmu i tabuli, co jsou to náklady, co jsou to výdaje, a my dneska o nákladech v rámci kalkulace budeme také hodně hovořit. Takže náklad vlastně v tom akruálním principu zachycujete tehdy, když vznikne, nikoliv když za něj platíte. Měli jsme to už tady u těch mest, to znamená, někdo pro mě vykoná práci v měsíci říjnu, já bych mu v říjnu měl zaplatit, ten náklad mi určitě vznikne na tu mzdu jeho a ještě třeba sociální a zdravotní pojištění, tak já si zaúčtuju do účetnictví, že mám náklad, který nazvu osobní náklady, ve výši třeba 35 000 korun. A ještě jsem nikde nikomu nic nezaplatil, takže to je náklad, který není výdajem. Takže máme náklady, které nejsou výdajem. Typicky jsou to tyto mzdy. Takže náklad, který není výdajem, typicky jsou to mzdy, odpisy majetku. To máme to opotřebení stroje, že jo? My jsme si koupili stroj někdy na začátku podnikání, třeba v lednu, a teď jsme částečně ten stroj opotřebili v měsíci říjen, takže my to opotřebení zachytíme jako náklad, který nazveme opotřebení stroje. Tomu se konkrétně říká odpis hmotného investičního majetku. A to je typický náklad, který není výdajem. Ten výdaj už jsme měli předtím, jo? Pak je samozřejmě celá řada nákladů, které jsou výdajem, takže náklad ano, výdaj ano. To může být třeba, já nevím, platba za nějaké služby, nebo když si koupíte benzín, takže jsou to obvykle služby, nájem. Ale jen tehdy, pokud skutečně okamžitě platíte. Zase samozřejmě i služby, i nájem můžeme mít v situaci, kdy to není výdajem a je to nákladem. Když budete mít dohodnutý nájem, že budete platit zpětně, tak v tom měsíci, kdy vám ten nájem vznikne, zachytíte náklad a zaplatíte ho třeba za měsíc, o měsíc později. Takže to jsou náklady, které jsou výdaje. A pak samozřejmě máme nějaké výdaje, které nejsou náklady. Už jsem tady jeden zmínil, třeba nákup toho stroje, to je výdaj, musím zaplatit za ten stroj, ale není to náklad. Do nákladu se mi ten stroj bude dostávat postupně po celou dobu, jak ho opotřebovávám. Další výdaj, který typicky není nákladem, je úhrada dluhu. Půjčím si v bance peníze, nebo od někoho, to je, nemusí to nutně být banka, a hradím tento dluh, my to budeme mít potom v dlouhodobém a v krátkodobém financování. A ta úhrada dluhu se děje ve splátkách a ta splátka má dvě části. Jedno je platba za to, že jsem si ty peníze půjčil, to je úrok, to je náklad. A ta druhá část, to je úmor toho dluhu, kdy umořuji tu dlužnou částku a to nákladem není. Jo, takže to je typický výdaj, který není nákladem. Takže to jsou investiční výdaje nebo splátky dluhu. No a pak máme ve stejném duchu výnosy a příjmy. Kdy začnu opět výnose, který není příjmem, protože to je nejčastější věc, kdy prodáváte službu nebo zboží takzvaně na fakturu, na obchodní úvěr, takže vy dodáte tu službu zboží zase v měsíci říjnu a podle dohody, kterou máte, ať už psanou nebo slovní, ta úhrada proběhne obvykle do 14 dnů, ale není neobvykle 30 denní splatnost, někdy i 60 denní splatnost faktur.
To, jak dlouhá ta splatnost je, jestli má být čím delší nebo čím kratší, o tom zase si řekneme v krátkodobém financování. Takže to je typicky prostě výnos. Já už si zachytím ten výnos a ty peníze ani nemusím vidět. Já vám řeknu jeden příklad, který se stal mně konkrétně. Jako mladý začínající podnikatel jsem ještě programoval, takže jsem udělal nějaký programek, který jsem prodával a jedna firma mi za ten program nezaplatila. Takže já jsem měl výnos, dokonce zdanitelný, dokonce jsem z toho zaplatil daň z příjmu, ale ty peníze jsem neviděl. Když jsem po té firmě vymáhal, tak řekli, že ne a trvalo to asi tak 2,5 roku, pak jsem to vzdal a nešlo o moc peněz, šlo řádově od třeba 20 tisíc korun, nebyly to prostě 100 tisíce. A asi po 4,5 letech najednou přišel dopis od jakési právní kanceláře, jestli stále ještě mám pohledávku za touto firmou, že by ji rádi zaplatili. To je příjemný dopis, že jo? Tak já jsem samozřejmě sdělil, že pohledávku mám. Oni mi zaplatili těch 20 tisíc. No a já jsem se koukl do smlouvy, napočítal jsem penále a protože to bylo v době, kdy úrok 17% nebyl problém, tak to penále činilo 80 tisíc víceméně. Takže já jsem obratem vyúčtoval ještě za pozdní splatnost té faktury 80 tisíc a ty peníze jsem dostal. Pointa je, že ta firma se převáděla z SROčka do akciové společnosti a potřebovala vyčistit všechny nesplacené závazky, které ta firma měla. Takže vlastně ta transformace mě pomohla, že jsem se dostal k příjemným penězům, ano. Těch 20 tisíc jsem zdanil někdy a těch 80 tisíc samozřejmě jsem zdanil potom v situaci, kdy jsem zase vystavil tu fakturu na penále z dlužné částky. Tak to byl jeden z těch výnosů, který nebyl dlouhodobě příjmem a příjmem se to stalo až po několika letech, to je ten dobrý případ. Pak jsou samozřejmě výnosy, které jsou příjmy, typicky prodej, zahotové, to je nejčastější výnos, který tedy je příjmem. No a pak máme příjmy, které nejsou výnosy, ano. To je třeba právě, když vám někdo zaplatí fakturu. Tak to je váš příjem, to je příjemný, dostanete peníze na účet, ale už to není váš výnos. Vy jste to jako výnos zaevidovali do toho období, ve kterém jste realizovali tu produkci. A mezi tím může být hodně dlouhá doba. Vzpomeňte si na ten příběh s tou fakturou. Já ty příběhy neříkám samovolně, jenom abych vám dal do paměti nějaké mnemotechnické pomůcky. A těch 20 tisíc, co mě přišlo po těch 5,5 letech, tak to byl příjem, který už nebyl výnosem, protože výnosem to bylo před těmi 5 lety v té šedé historii. Já se chci zeptat, proč tohle se velice často plete, přitom je to jednoduché. Jo? Tohle, když se naučíte, tak vlastně máte polovinu předmětu hotovou. Jo? Ale mně nejde o ten předmět, ale jde o to, abyste se orientovali v těch dalších záležitostech. Zdánlivě byste mohli říct jasně, ale podvojný účetnictví, kdo to používá, víme, že to používá hodně firem. A věřte nebo nevěřte, to jednoduché účetnictví, dřív původně daňová evidence, je na ústupu a používá se výjimečně. A vy určitě prostě nemáte ambice skončit ve one man firmě s obratem do nějakého hloupého 1-2 milionů korun, ale vy určitě prostě si vybudete pořádný firmy, kde miliarda nebude žádné číslo, jo? A proto se budete v těch záležitostech orientovat a já doufám, že se vám to povede. Tak, jenom si projedeme ještě rychle, co v těch účetních třech dokumentech, to je rozvaha, výsledovka a výkaz toku hotovosti, co najdete a na co se máte podívat, my ještě budeme a vy ve cvičeních budete dělat nějaké i rozbory a já vás vždycky jenom upozorním, co si myslím, že tam je třeba není úplně tak zřejmé a evidentní. Tak tyto tři výkazy sami o sobě, každý jeden z nich vám sice něco o firmě řekne, ale jeden bez druhého vám nedá celý obrázek ve firmě. Nejdůležitější je rozvaha a výsledovka, pokud se díváte do historie firmy. Výkaz toku hotovosti je důležitý do budoucnosti v zásadě. Protože pokud ta firma existuje, tak nějakým způsobem takzvaně prošla, projela to období tím, že měla dostatek peněz. Jo? Takže výkaz toku hotovosti, to jsou příjmy a výdaje a to vám vlastně říká, jak ta firma, jaké má disponibilní prostředky, ale vůbec to neříká nic o tom, jestli ta firma je zisková nebo není zisková, jestli si dobře vede nebo ne. Ne, to vám řeknou tyto dva výkazy, rozvaha a výsledovka. Tady jenom vidíte, kdybyste to chtěli tunelovat, jestli je tam dost peněz k tunelování, jo? Když to řeknu surově. Druhá věc, kdy firma zkrachuje velice rychle.
No, když ji vytunelujeme, ano, to je jasný, to je dobrá odpověď. No, když přestane mít peníze na to, aby splácela své závazky, potom velice rychle jí věřitelé pošlou do konkurzu. Jo? Takže ten výkaz o peněžních tocích z minulosti, tak vám nic moc neřekne, ale do budoucnosti vám může naznačit, hele, tady bych mohl mít problém, tady nebudu mít peníze pro banku a mohl by sem tu firmu, to přesto, že předmět podnikání bude perfektní, mohla by ta firma skončit normálním konkurzem. Tak, rozvaha má, je bilance aktiv, co mám, a pasiv, je to snímek, takže to je snímek mrtvolka k nějakému datu. Výsledovka je bilance výnosů a nákladů, nikoli v výdajů a příjmu, ale výnosů a nákladů, a to je toková veličina, je to vždycky za nějaké období, za měsíc, za rok, za čtvrtletí, jo? A výkaz o peněžních tocích je také toková záležitost. Vám to říká, kolik peněz jsem měl a peněžních prostředků, ekvivalentů, jsou peníze v bance. Na začátku období, jaké jsem měl příjmy, jaké jsem měl výdaje a kolik peněz mám na konci období. Takže to je ten výkaz o peněžních tocích. Skutečně z rozborů, které se vypadá, nebo kdy, na co byste se měli dívat, když se chcete pojat na neznámou firmu, tak koukněte na výsledovku a potom na rozvahu. A to vám o té firmě řekne hodně. Tak a teď, co tam máme? Tak rozvaha, aktiva, nebo takhle, členění těch výkazů je smysluplné v tom, že rozvaha, ať už ji budeme malovat takhle v tom téčku, aktiva, pasiva, tak jak jsme to měli u zmrzlináře, anebo budu psát aktiva a pasiva pod to, to bude taková finanční, tohle spíš účetní, tak tady jsou aktiva stálá a oběžná, ano, to jsou takové hlavní dělení, a tady jsou pasiva, dlouhodobá a krátkodobá. Takže aktiva se dělí na fixní, to jsou ty, které ve firmě mám delší dobu než obvykle jeden rok tady, a představují to ty stroje, budovy, stavby, pozemky, můžou to být i patenty, jestliže máte dlouhodobě patent nebo licenci na něco, tak to všechno jsou tedy stála aktiva, a ta se dá ještě rozdělit na hmotná a nehmotná aktiva. Jo? Když si koupíte, nakoupíte si licenci k nějakému softwaru, je to nehmotné aktivum, pokud tedy bude ta licence mít povahu stále, to znamená, budu to mít na období delší než jeden rok, což se dost často děje třeba u nějakých účetních softwarů, které jsou založeny na robustnějších databázových systémech. No a oběžná krátkodobá aktiva, to si můžete představit jako krev v těle pacienta. A řekneme si to třeba na výrobní firmě, kdy z peněz se stanou materiál, zásoby, potom to přeměním na hotové výrobky, potom se mi to přemění na pohledávky vůči odběratelům, když jsem prodal na fakturu, a zase se z toho stanou peníze, až to odběratele zaplatí. A takhle to vlastně koluje v tom podniku, proto se tomu říká oběžná aktiva. A tady vidíte, co a jak tam je, zase tím měřítkem je tedy jeden rok, takže to, co očekáváte, že ve firmě bude kratší dobu než jeden rok, mělo by se objevit v oběžných aktivech. A ono je to jako s tou krví, jo? Protože když se primář zeptal novopečené sestřičky, jestli pacientovi odebrala krev, ona odpověděla, ano, pane doktore, měli 6,5 litru, tak ten pacient už nežije, to je jasný. A stejně tak, když odeberete firmě oběžná aktiva, tak v podstatě tu firmu zahubíte. Takže ta firma bez oběžných aktiv nemůže v zásadě existovat. I kdyby třeba nebyla výrobní, kdyby byla na službě, tak prostě pořád máte nainvestované peníze prostě do zaměstnanců, případně do jejich školení a nevím do čeho dalšího. Takže tam si to dá taky představit, jak to obíhá v té firmě. Takže představte si, že to je něco jako ta krev v té firmě. No a pasiva, víme, že pasiva nejsou jenom to, co dlužím, není to takové to jenom pasivní, je to, kde jsem vzal peníze, a samozřejmě dlouhodobé a krátkodobé závazky se dělí, ta pasiva a to, co zbyde, je vlastní kapitál. A to je důležitá věc. Hodně lidí se dívá na takzvanou bilanční sumu, to je to, co tady najdu ve jmenovateli, dole úplně dole v tom výkazu. A to může být číslo, to můžou být miliardy klidně. Otázka je, kde se na to vzali peníze. Když se podíváte, tak ty peníze víme, že jsou jenom dva zdroje, buď si je půjčím, nebo je vložím a vydělám. To vložím a vydělám, to je vlastní kapitál, to půjčím je cizí kapitál. A to je dobré se podívat, kolik vlastně z té celkové sumy je kryto vlastním kapitálem. To je velice zajímavé číslo,
kde to může být od téměř 100%, ta firma nemá skoro žádné závazky nebo jsou zanedbatelné, až po zlomky procent, což třeba bývá u startupů, u rozvíjejících se firem. Prostě máte perfektní nápad, vložíte do toho všechny úspory, co máte, ten svůj první milion, ale dalších 500 milionů si půjčíte, protože potřebujete dobrou technologii, která prostě těch 500 milionů bude stát. Takže budete mít aktiva v hodnotě 501 milion, 1 milion bude váš a zbytek bude patřit někomu cizímu. Ten poměr, neexistuje žádný ideální poměr. Ten poměr závisí na tom, v jaké formě a v jakém stádiu ta firma je. Takže u rozvíjejících se mladých firem je ta zadluženost vysoká, u těch stabilních firem se stabilizuje a je to od 20 do 70%. Tak. To tady máme. Takže takhle nějak to vypadá, kdy v podstatě tam i spousta peněz. A já se vás chci upozornit, tato ostatní aktiva, co jsou aktiva, která nepatří ani do dlouhodobých, ani do oběžných, musí být v účetní závěrce vysvětleno, co do těch ostatních aktiv, případně pasiv, bylo dáno. A když to číslo je podezřelé velké, tak se na to soustřeďte. Protože z logiky věci, zde by měly být jakési zbytky, zde by měly být zlomky, takže jestliže celková aktiva tvoří našich 501 milion a ostatní z toho budou tvořit 305 milionů, tak je něco divného v té firmě. Tak se hned podívejte, co to jsou ta ostatní aktiva, jestli to náhodou není nějaký divný zamořený pozemek, jo, po vojsku a podobně. To opět zase ze své zkušenosti, když jsme dělali projekt na výstavbu tunelu, za evropské peníze, jsem to nazval tunel na evropské peníze, tak se to dělalo v bývalém vojenském prostoru, který byl sanovaný, byly udělány sondy, přesto když se začaly stavět základy, tak se objevilo v hloubce 3,5 metru takové divné něco, co se tvářilo jako nádrž o rozměru tak řekněme poloviny tady té řady, takže to bylo takhle asi 12 metrů na 4 metry. Ty sondy se tomu kupodivu vyhnuly a bylo to 3 metry hluboký a bylo to plný takové divné černé hmoty, která se musela složitě likvidovat. Tak tím se ty základy zdražily o nějakých asi 20 milionů korun. Což, jako je, což bychom pak mohli mít v těch ostatních aktivech. Jo. Tak, to jsme dělali, při účetní operace jsme dělali. A teď ještě výsledovka. A ta výsledovka má takovou strukturu, že v podstatě tak. Já jsem to tady naznačil trošku jinak, než to máte napsáno, protože to si přečtete, to je víceméně doporučeno ze zákona o účetnictví, ale první dva řádky výsledovky se týkají obchodní činnosti. Nakupuju něco a s určitou marží to prodávám. To je typicky prostě obchodní činnost. Jo? Takže první dvě je tržby za prodej zboží a náklady za prodané zboží. Zboží je tedy něco, co koupím a bez úpravy nebo s minimální úpravou, třeba je to nakrájím nebo navážím, prodávám dál. Rozdíl mezi tím je obchodní marže, takže to je to první. Druhá část, to je tato, ta se týká už podniku, který něco vyrábí nebo dodává službu. Takže tam máte tržby za vlastní výrobky a služby, pak tam máte tady na ty aktivace moc nehleďte, to jsou takové účetní záležitosti. Tady jde o jedině možná u toho změna stavu zásob vlastní výroby. Představte si, že jsme loni vyrobili 500 kusů výrobků, které jsme neprodali a prodáme je až letos. Tak vlastně změna stavu zásob bude o 500 kusů nám klesnou zásoby a ty se tady objeví právě tady v téhle části, jo? Takže to bude ve výnosech. Prodali jsme něco, co jsme vyrobili minulý rok. Tak. A k tomu je spotřeba materiálu, energie a služeb a ten rozdíl tady potom, vidíte, že 3 plus 4 minus 5, co znamená obchodní marže plus výnosy minus výrobní spotřeba vám dá přidanou hodnotu. A od té přidané hodnoty se odečítají ještě mzdy, odpisy a další záležitosti. A to, co je důležité, je tady to červené číslo, provozní výsledek hospodaření. Protože toto je to hlavní, co by ta firma měla vykazovat,
protože ona má prodávat výrobky a služby a ona nemá pokračovat v tom, že by většinu výnosů tvořila třeba machinacemi s penězi, pokud to není tedy firma založená právě pro spekulace na burzách nebo na měnách, to může být, pak to ale bude mít ve vlastních výnosech. A tady, když tady nebudete mít kladné číslo, tak já bych vám doporučil hodně rychle prověřit tu firmu a případně od ní utíct. Že pokud firma dlouhodobě nebude mít provozní výsledek hospodaření, tak dlouhodobě prostě se projídá. Projídá se její podstata. Příklad u toho zmrzlináře, tady si všimněte, jsou tady ty odpisy právě. Jo? Ten zmrzlinář si koupil ten stroj a řekněme, že by vydělal tak málo peněz, že by mu nezbylo na odpisy toho stroje. Odpis není výdaj, to víte. Peníze v pokladně ten zmrzlinář najde, on zaplatí i mzdu tomu zaměstnanci, bez problému. Ale projídá ten stroj, protože on si nevytvoří prostředky pro reprodukci toho stroje nebo pro reprodukci toho, co do podnikání vložil. On vložil prostě 100 tisíc, za to si pořídil ten částečně stroj a když si nevydělá na odpisy, no tak jakoby těch 100 tisíc projí. Jo, jestli mi rozumíte. A takhle se dá projíst úspěšně každá firma. Jo, to dlouhodobě to jde, dlouhodobě to může fungovat, protože peníze ta firma bude mít, ve výkazu hotovostním to budete mít, ale tady budete mít záporný výsledek hospodaření. Tak na to pozor. No a k tomu potom ještě běží ten finanční výsledek hospodaření. Finanční výsledek hospodaření je zaplacené a přijaté úroky, případně další věci z financí, to si povíme u krátkodobého dlouhodobého financování ještě. Pak se vezme daň z příjmu, mimořádný hospodářský výsledek, to jsou operace, které se nebudou opakovat a dost často firmy tímhle s tím dokážou ten zisk povýšit, prodají nějaký zbytečný majetek, vidíte to u českého státu a u rozpočtu, to je hodně podobný, tak prostě když se stát bude zbavovat nepotřebného majetku, no tak bude mít dost peněz, že jo. Ale taky jednoho krásného dne ten nepotřebný majetek dojde, takže už nemá co prodat. Tak stejně tak firma se může zbavovat nepotřebného majetku, není to nic špatného, ale pokud by jenom toto mělo tvořit kladný hospodářský výsledek, to je synonymum pro zisk, tak zase ta firma není zdravá. No a pak je tady výsledek hospodaření za účetní období, což je, dalo by se hezky říct, zisk po zdanění. Tak, ještě rychle, výkaz toku hotovosti má tři části. Vždycky je to rozdíl příjmu a výdajů. První část se týká provozní činnosti, takže se týká toho, co je spjato s provozem té firmy, nákup materiálu, výplata, já nevím, splátky úvěru a podobně. To tady vidíte, takže tady máte odpisy, opravní položky, úroky a tak dál. Potom máte investiční činnost, kdy máte investice, co jste si nakoupili, to jsou výdaje na pořízení těch stálých aktiv, případně máte příjmy z prodeje stálých aktiv, třeba vyměňujete automobil, tak starý prodáte, nový koupíte, to je v pořádku. A máte tady ten tok z investiční činnosti, takže tady vidíte, jestli ta firma víc investuje nebo se majetku zbavuje. No a poslední věc se týká financování, takže to je čistý peněžní tok z finanční činnosti, kdy tady máte dividendy, podíly na zisku, případně změna stavu vašich závazků, jestli splácíte úvěry a podobně, tak to se týká toho financování. No a dohromady pak víte, jaký ten tok je. Tak, to je vše k tomu tématu, co se minule nestihl. Já ještě vám sdělím pro vás asi už známou věc, že díky tomu, že jsme hosté zde na strojní fakultě, tak já jsem se rozhodl, že nebudu tady pak bojovat s těmi davy, které se sem řítí a budu prostě končit o těch asi 10-12 minut dříve. Tak, teď se mi to nechce odevřít, nevím proč. Jo, už. Asi se to... Dnešní téma... Když jsem ho měl já jako student, tak jsem se u toho strašně nudil a říkal jsem si, krucinál, ten pan, tenkrát to přednášel docent, ten pan docent teda dělá zase, jak bych to řekl slušně, no, prostě vědu z něčeho, co věda není.
Já se vám pokusím nejdřív říct, proč se vůbec budeme zabývat tím tématem kalkulace. Řekl by mi někdo, jestli jste se v životě setkali s něčím, co se jmenuje kalkulace v reálném životě? Máte mobilní telefony? Máte, že jo? Všichni, předpokládám. Telefonovali jste ze zahraničí? Pravděpodobně ano. Tak tam byste se mohli setkat s kalkulací, protože vlastně poplatky, které si platí jednotliví operátoři při roamingu, jsou vlastně, vycházejí z nějakých kalkulovaných nákladů těch jednotlivých operátorů. Ona to Evropská unie ještě zregulovala, takže teď to volání do zahraničí a ze zahraničí je levné. Takže tam se můžete s tím setkat. Určitě platíte účty za elektřinu, takže i tam byste se setkali s kalkulací. Určitě možná někteří z vás platí za vodu, nebo vaši rodiče, tak tam byste se setkali, pokud jedete vlakem a pojedete nějakým spojem jiným než mateřským spojem Českých drah, tak také se to dotýká určitě kalkulace. A v zásadě já jsem vám našel tady náměty z jeden z Lidovek, je to trošičku starší, a tam máte úplnou kalkulaci, kterým se konkurenční firma Českým dráhám, teď nevím, jestli to byl RegioJet nebo něco, snaží prokázat, že České dráhy podvádějí a že dávají, nebo že jezdí pod svojí nákladovou cenou. Neboli vlastně se snaží dokázat, že ta konkurence je nekalá. V oblastech, kde nefunguje dokonalá konkurence, ano, tak samozřejmě tam buď oligopol nebo monopol, to vy umíte z ekonomiky, z té obecné ekonomiky, co jste měli na střední škole, nebo já nevím, jestli teď máte ještě kurz s docentkou Fialovou, nebo jste měli někteří, tak v zásadě, pokud byste nechali fungovat trhy, které jsou náchylné k monopolu nebo k oligopolu, tak potom může docházet zneužití dominantního postavení. Prostě ten velký podnik zabere celý ten trh a potom v zásadě, pokud to jeho zboží, výrobek nebo služba je zajímavé, tak ho může hodně zdražovat a odběratele nebudou moc dělat nic jiného, než za něj platit. Takovým případem by mohla být třeba elektřina. Jo? Takže v zásadě monopol je na ten transport, to jsou ty dráty, takže kdyby tady v našem případě jsme v Praze, takže pražský energetický podnik pre distribuce, kdyby se rozhodli, že zpětinásobí cenu za distribuci elektrické energie, tak bychom mohli skřípat zuby, ale protože potřebujeme svítit a tu elektřinu potřebujeme, tak bychom to pravděpodobně zaplatili. Takže tady to první se týká nekalé konkurence a ještě vlastně zákony na tu nekalou konkurenci jsou poměrně přísné, ať už u nás, v Americe to jsou velice přísné zákony, ty se týkají právě ať už kartelových dohod, nebo zneužití dominantního postavení, a i Evropa má tyto zákony přísné a vyměřují se za to poměrně velké pokuty. Je to proto, protože ten trh je pak tím deformován, nejenom co se týče toho jednoho konkrétního výrobku nebo služby, ale celý trh. Jo, když si představíte, že se tady nějakým divným způsobem prostě bude platit za elektřinu mnohem víc než všude jinde v okolních státech, no tak to bude mít dopad na jednak na obyvatelstvo, ale na všechny výroby, na ceny výrobků, na konkurenceschopnost našich výrobků do zahraničí a tak dále, a tak dále. Takže ten dopad by byl poměrně zásadní. Tak, ano. No, protože nejtěžší je dokázat tu dohodu, prokázat to. Kdybyste dokázal, nebo kdybyste měl, teď je tady i na ČVUT oblíbené dvojsloví tajnou nahrávku, kdybyste měl tajnou nahrávku, jak se tady výrobci domlouvají a řeknou těm Čechům, to necháme pořádně zaplatit, tak ten kartel prokážete a dostali by pokutu a museli by cenový dolů. To asi neprokážete, že jo? Takže musíte hlasovat, jak já říkám, peněženkou. Neboli dovíst si to ze zahraničí, nekupovat to od nich.
Jinak to nejde. No, tak tato část kterou prostě není regulována. Že? Regulováno je to, co je monopolní. Takže to, co podléhá jako přísně regulaci, kde skutečně musí dát karty na stůl a vy si to pak vyzkoušíte. Teď mi došlo, že jsem vám neuvolnil domácí úkol, takže uvolním hned po přednášce. Tak v zásadě se to týká telekomunikací, to jsou poplatky mezi jednotlivými operátory, to najdete na stránkách Českého telekomunikačního úřadu, se tam můžete podívat. Týká se to elektřiny, to znamená přenos a distribuce elektrické energie, nikoli v cena silové elektřiny, tam konkurence je. Takže zase na stránkách teďko Energetického regulačního úřadu se můžete podívat a uvidíte tam podrobnou kalkulaci, kolik platíte za distribuci, to znamená těm třem největším hráčům, že jo? E.ON, PRE, ČES, distribuce, takže to tam všechno najdete. Takže to máme elektřina, plyn, to též, vlastně plynovody, opět, ať už transitní nebo místní plynovody, zase podléhají cenové regulaci. Voda, vodné a stočné, to je další věc, kde tedy to máte právě za domácí úkol se podívat, jakým způsobem je kalkulováno vodné a stočné u vás. Pokud neodebíráte vodu, tak v nejbližším městě k vám, ale můžete si když tak zvolit i jinou věc. Takže to je voda, železnice, pronájem železniční dráhy, to znamená těch kolejí a zařízení, které jsou s tím spjaty, to je i to řízení vlaku a podobně, tak tam to všechno podléhá cenové regulaci a když by někdo podváděl, tak by za to měl být v podstatě potrestán. Jo, a pardon, ještě teplo. Jo? Centralizované zásobování teplem. To je další věc, kdy pokud, a tam je to jednoduchý, jo, na rozdíl od těch mobilů, pokud nebudete spokojeni s cenou třeba tepla konkrétně, tak dáte normálně podnět na Energetický regulační úřad a řeknete, milý úřade, prověř tady toho konkrétního dodavatele, jestli nezneužívá své postavení a jestli kalkuluje správně tu cenu. A oni tam pošlou takzvaně cenovou kontrolu a když zjistí pochybení, že podváděl, tak vám ty peníze budou vráceny a ještě ve stejné výši minimálně dostane pokutu ten výrobce tepla. A to není, prosím, pěkně pohádka. Já jsem říkal, že budu říkat pohádky. Tak toto není pohádka. A je to, a vím to proto, protože jsem členem takzvané rozkladové komise Energetického regulačního úřadu. Tušíte někdo, co to vůbec je? Dobře. Jsme teďko na vysoké škole. Podle nového vysokoškolského zákona se všechny úkony tady řídí správním řádem. Takže když vás teďko chceme vyhodit ze školy, tak je to správní úkon a musí to mít parametry správního úkonu. Neboli když jde občan, slabší versus silnější versus úřad, tak tady nastává správní řád. Stejně tak, když budete žádat o stavební povolení atd. A v rámci správního řádu právě jsou i tyto regulované záležitosti. No a když vám něco nevyhovuje, my vás vyženeme nebo něco, tak vy samozřejmě dáte podnět, stížnost, požádáte o prošetření té záležitosti a nadřízený orgán bude tuto záležitost prošetřovat. To se týká úřad od úřadu a protože Energetický regulační úřad už nemá nadřízený orgán, tak té stížnosti se říká rozklad, chcete rozložit to rozhodnutí a na to se sejde nezávislý orgán, který je v našem případě složen asi z 8 lidí, kde jsou různě právníci a odborníci, jo? Odborníci z praxe i z akademické sféry. A tento orgán dá doporučení předsedkyni, tentokrát Energetického regulačního úřadu, její jméno asi znáte, paní Vitásková je teď hodně populární taky. A předsedkyně Energetického regulačního úřadu, to je ten odvolací orgán, rozhodne. Jo? No a teď, co se tam řeší, tak právě nejčastěji se tam řeší, kromě pokud za překopnutý plynovod a takovýhle věci, jo, tak to jsou jako pikantní věci, tak se tam řeší právě to, že někoho odpojili od elektřiny, že neplatil a chce připojit a druhá nejčastější věc je právě cena tepla, se kterou jsou vždycky někteří odběratelé nespokojení a mohu za sebe říct, že těch prohřešků v oblasti tepla je hodně. Jo, že řekněme, že z 5 případů u 4 zjistíme, že dotyčný dodavatel tepla nějakým způsobem prostě pochybil. Což je dost. No, ještě tak vezmeme. Dobrý, tak.
Já teď přemýšlím, co všechno smím říct na tu kameru, jo? Protože jednání samozřejmě o těch rozkladech jsou tajná, ale neřekl jsem žádný konkrétní příklad, že jo? Takže nebudu tady pomlouvat nějakou firmu. Tohle už jsme měli. Teď u té kalkulace, nebo když si budete číst jakoukoliv ekonomickou knížku, tak zjistíte, že ty náklady jsou různě dávány do skupin a v zásadě tam dvojí způsob, jak se k tomu postavit, to znamená podle druhů, takže to je jasný. Druh bude to, co patří k lidem, mzdy, osobní náklady, to, co patří k energiem, takže třeba to bude elektřina, teplo, plyn, to budou energie, potom to můžou být materiál a atd., takže podle druhů a nebo podle účelů, jo. A to účelové členění vám bude říkat, že to jsou třeba náklady první etapy výroby, třeba první destilace, že jo, náklady druhé destilace, to když nemyslete teď hned na alkohol, jo, budeme třeba krakovat ropu nebo něco. A v zásadě se to člení podle toho procesu. Takže vy vlastně sledujete ty procesy a k těm procesům přiřazujete ty náklady. Takže tohleto, to účelové členění vlastně v každém tom dílčím procesu budete mít vlastně několik druhů nákladů. Jo, spotřebu, nějakou mzdu, nějaký materiál, nějakou energii, ale budu to nazývat náklady první fáze výroby. Jo, takže to budu dávat dohromady. No a tady se právě dostáváme k tomu, že... Některé náklady jednoduše přiřadíte k tomu výrobku nebo k té službě. To jsou takzvané přímé, to je jasný. Prostě když budu vyrábět, já nevím, stůl, tak asi vím, kolik dřeva na něj potřebuji, kolik laku a jak dlouho ten pracovník tam byl, jaký stroj jsem k tomu použil a tak dále. To vím přesně. A to jsou takzvaná hospodářská střediska. No ale pak existují nákladová střediska, kde je obtížné už říct, jaká část nákladu toho nákladového střediska patří tomu konkrétnímu výrobku. Typicky, já nevím, mzdová účtárna, jo? Tak kolik z peněz mzdové účetní patří do toho jednoho stolu? Těžko říct, jo? Kolik z platu ředitele? My tady máme na škole taky vlastně tento problém, jo? My tady, když se podíváte na univerzitu, tak tady také najdete hospodářská střediska, to bychom mohli říct, že jsou jednotlivé katedry. Kde je jasné prostě, že dneska na dnešní přednášce jste spotřebovali 90 minut času vysokoškolského profesora, takže se můžete podívat, to není tajné, do tabulkových platů, odhadnete, jak jsem starý, zjistíte, že maximální plat, teď myslím si, můžu mít 34 800 hrubého, jestli se nepletu, tak to vydělíte časovým fondem a zjistíte, že tahle ta přednáška vychází nákladově v platu na, já nevím, 1000 korun plus minus, jo? Ale kolik je tady spotřebováno elektřiny, to se neví, že jo? Kolik peněz z platu děkana tady bude, kolik peněz z úřednic na studijním oddělení, jo? Kolik ve mzdovce atd. Kolik z platu vrátného, kterého když potkáte, tak se na vás směje. Směje se ještě pořád? Tady máme dva, jeden se mračí, jeden se směje, jo? Jeden jako usměvavý. Nevím, jestli teď není nemocný. Tak, no a ten problém právě té kalkulace je, jak rozdělit tato nákladová střediska, jak tyto peníze rozdělit na jednotlivé výrobky. Tady máte třeba, já tady vám ukazuju to, co známe a vy si budete povídat, jak vypadá účet za elektřinu. Tak elektřina se musí vyrobit, pak jde přes přenosovou soustavu, to jsou sítě napětí, ví někdo, kolik? No, 400A. 220, děkuji. Potom to jde do distribučních sítí, takže tam máme už 110, 22 a potom teda našich krásných 400, že jo, když to měříme třífázově nebo 230 voltů. No a tady to zákazník spotřebuje. Mezi tím je obchodník, který zákazníkovi prodává a v zásadě obchodník může ovlivnit jenom cenu za výrobu, protože ten pro vás nakupuje tu elektřinu od nezávislých výrobců. Ale cena za přenos a za distribuci, včetně systémových a podpůrných služeb, ano, tak tyto věci ten obchodník neovlivní. Takže když vám někdo řekne, že vám sníží o polovinu vaše náklady na elektřinu, tak kecá, to nejde. Jo? Protože přenos, distribuce, podpůrné a systémové služby tvoří asi 55% ceny elektřiny a 45% je cena silové elektřiny. Bavíme se o domácnostech, jo? Nebavíme se o velkoodběratelích na vysokém napětí. Takže ten obchodník může ovlivnit jenom 45% z celkové ceny a když vám teda řekne, že to dá na polovinu, tak vám to sníží jenom o 22%.
taky dobrý, jo, taky dobrý, ale jenom aby bylo jasný, co a jak v tom je. Takže takhle to nějak vypadá. No a ty červené věci jsou vlastně, podléhají teda tomu, té regulaci, jak už jsem to tady měl. Já se k tomuhle s tomu ještě dostanu, ne, musím to udělat teďko, pardon. Tak to účelové a druhé členění nákladů jasné. A teďko ty náklady, ještě určitě jste zaslechli, že jsou stále a proměnné, že jsou průměrné, marginální, že jsou krátkodobé, dlouhodobé, utopené, oportunity, kost, je jich celá řada. A toto v zásadě, toto členění, my se k tomu ještě dostaneme, až budeme brát kritéria rozhodování, je z pohledu tedy toho, jak se rozhodujete a věřte nebo nevěřte, tady se dělá nejvíce chyb při rozhodování, přitom jsou to chyby triviální. Ta zásada pro rozhodování je, uvažujte jenom to, co rozhodnutím ovlivníte. Ten náklad, ten výdaj, který rozhodnutím neovlivníte, do rozhodování nepatří. Třeba, že to bude hodně peněz. Takže v zásadě utopené náklady, to jsou náklady, které už jste vynaložili, to jsou peníze, náklady, které jste vynaložili v minulosti a teď už s nima nemůžete nic dělat. Příklad, chcete poslat pracovníka na služební cestu služebním autem a to služební auto už máte ve firmě koupené. Tak potom odpisy a vůbec použití toho služebního auta je pro rozhodování irelevantní. Ve firmě ho máte, tečka. Jo? Utopený náklad. Samozřejmě, že některé položky uvažovat budeme. Benzín, opotřebení takové to běžné, to znamená náklady na opravy a údržbu, protože to se většinou, to se váže na počty ujetých kilometrů. Případně pokud kvůli této cestě pracovníka bude muset koupit nějakou dálniční známku, tak to všechno budeme uvažovat. A to jsou náklady, které jsou relevantní pro rozhodování. Ale ty, co jsem vynaložil v minulosti, jsou utopené. Další věc, kterou byste měli uvažovat, je cena ušlé příležitosti. To zase nenajdete nikde v účetnictví a to také se moc neuvažuje. Měl jsem známý, kteří pracovali ve firmě, měli docela zajímavý peníze, ale pak si udělali vlastní podnik a v tom podniku ale byli od rána do večera. Když myslím od rána do večera, tak 7 dní v týdnu opravdu jako pořád. A libovali si, že mají téměř dvojnásobek peněz, než měli předtím. No a já jsem se jich zeptal, no a kdybyste takhle pracovali v té firmě, neměli byste také dvojnásobek těch peněz? No měli. Jo, dokonce možná jenom za 16 hodin práce, ne za 18 hodin práce. Jo, to jsou cena ušlé příležitosti, neuvažuje se to. Jo, tak. Ještě se k tomu taky dostaneme, ale nerozhodujte se podle průměru, podle průměrných nákladů. Prostě to je věc špatná. To, že v průměru něco nějak stojí, to je dobrý vědět, to je dobrý pro cenovou kalkulaci, o to se povíme, ale mě zajímá, kolik mě stojí vyrobení třeba toho dodatečného kusu nábytku, o kterém teď uvažuji, jestli ho mám nebo nemám vyrábět. Stále náklady jsou z krátkodobého pohledu pro rozhodování irelevantní. Stále náklady jsou ty, které se s objemem produkce nemění. Může to být třeba odpisy, pokud budu používat časové odepisování strojů a třeba pronájem místnosti, který platím, ať vyrábím nebo nevyrábím. Proměnné náklady jsou navázány na ten produkt a samozřejmě čím více toho vyrábím, tím více těch proměnných nákladů mám. A tady jde o to, jakým způsobem se ty proměnné náklady mění a jakým způsobem se rozpouští ty fixní náklady. To nejjednodušší, co můžete udělat ve firmě, pokud znáte stále a proměnné náklady, je udělat si tuhletu lehkou analýzu, kde tady budeme vynášet náklady a výnosy, tady objem produkce. Tak. Celkové výnosy, předpokládejme, že se pohybujeme v konkurenčním prostředí, takže cena je stálá, jo? Nemůžeme ovlivnit cenu. Kdybychom mohli ovlivnit cenu, tak tady nebude přímka, ale bude tady nějaká jiná čára. Třeba by to mohlo být tak, že první výrobky budu prodávat draho a když jich budu vyrábět hodně, tak budu zlevňovat.
K tomu si dáme celkové náklady, které se skládají z toho, co je stále na objem produkce nezávislé a z variabilních nákladů, které tady mám čárkovaně. No a tady mám celkové náklady, a pozor, nejsou to výdaje, jsou to náklady, jo. Tady mám výnosy, zase nejsou to příjmy, jsou to výnosy. A tam, kde se mi to protne, tak tam mám nulový zisk. A tenhle ten bod se nazývá bodem zvratu, break-even point, se tomu hezky česky říká, a tady tomu se říká CVP analýza, cost volume profit analýza, to tam máte. A ten bod zvratu vám říká, odtud dál už mám firmu ziskovou, odtud vydělávám. Jo? Takže vaším cílem potom, pokud toto znáte, je vymyslet, jakou uděláte marketingovou strategii, obchodní strategii, abyste vyráběli alespoň tuto část produkce, abyste mohli tedy vydělávat. Jo? Takže k tomu se to hodí. Tolik teorie. Já to tady trošku bagatelizuji. Já jsem podobnou věc jsem učil ve Spojených státech amerických a dostal jsem manuál pro učitele. Tam máte na všechno manuál. A na tuto přednášku v tom manuálu bylo tolik let, takhle tlustě, slajdů, jo, kde se vysvětlovalo tohleto poměrně složitě. Já příště si vzpomínám, jak je přinesu a ukážu vám, jak to bylo dokonale udělané. A bylo tam napsáno, že tuto látku nelze stihnout za méně než za 3 hodiny vyučovací. Tak jsem to samozřejmě stihnul za méně než 3 hodiny a neviděl jsem na tom nic složitého, protože když si to napíšete do rovnice, tak vám to vyjde samo. Protože výnos je cena krát množství, P krát Q, P je konstantní, Q je proměna. Mám pak stále náklady, které si můžou označit fix, C nebo jak chcete. Mám variabilní náklady, které zase, když se podíváme zpátky, jsou úměrné nějakým koeficientem, takže si tam dám koeficient B, což je tedy jednotkový náklad na jeden kus výrobku, vynásobím to Qčkem. No a když odečtu výnosy, mínus stále a proměnné náklady, položím to rovno nule, tak dostanu, že pod zvratu nebo kritický objem produkce je stálý náklad, lomeno cena minus ten jednotkový proměnný náklad. Tenhle rozdíl je zajímavý. Tomuhle rozdílu se říká příspěvek na úhradu fixních nákladů. Příspěvek na úhradu, někdy se mu také říká krycí obnos. To je číslo, které zjistíme tak, že si řekneme, cena mého produktu bude 100 korun, variabilní náklady jsou 50, takže krycí obnos je 50 korun, to je špatný příklad, variabil 60, krycí 40, abychom věděli, co je co. Takže 40 korun je krycí obnos. Já za každý prodaný kus mám 40 korun na pokrytí stálých nákladů. Jo? Teď si představte, že budete váhat, můžete vyrábět výrobek A a výrobek B. Budete prodávat výrobek, který má nejvyšší cenu, nebo který má pro vás nese nejvyšší jednotkový zisk, anebo výrobek, který má nejvyšší krycí obnos. Máte dost času si to rozmyslet, ten příklad tam za chvilku proběhne, jo? Ten si za chvilku uděláme. Tak, kdybyste požadovali ne nulový zisk, ale nějaký zisk nenulový, tak vy můžete zjistit, jaký objem produkce máte prodávat, abyste měli požadovaný zisk, prostě k těm fixním nákladům ten zisk jenom připočítáte. Že tady byste si řekli, že výnosy minus náklady rovná se požadovaný zisk, ten když teda tady dáte na druhou stranu, tak tam bude s minusem, takže tady vám to vyjde pak s plusem. Pro jednoduché výrobní procesy ten bod zvratu je dobrou analýzou. Já jsem se pokusil jednou zadat bakalářskou práci, která by zjistila bod zvratu v chemické čistírně, kterou provozovala tenkrát moje sestra. Nebylo to proto, abych sestře pomohl, ale bylo to proto, že jsme se mohli, takhle, že jsme tam mohli dělat, co jsme si chtěli. Protože já jsem tenkrát dělal finančního ředitele ve firmě té sestře mojí a moje funkce spočívala v tom, že když neměla peníze na splátky, tak já jsem je půjčil. Jenom abyste věděli, co taky finanční ředitel může dělat. No a já jsem se to rozhodl pojmout trošku jako vědecky s tím studentem, takže u každého stroje byly papíry a ty chudáci dělníci teď je fakt litujou, tak po každé várce, když prostě vyprali 30 kilo prádla, tak se museli podívat, kolik se spotřebovalo vody, jaký je stav na páře a jaký je stav na elektřině, jo? A tam to do tabulky vyplňovali, takže jsme získali poměrně dost primárních dat a naštvali jsme všechny zaměstnance ve firmě mojí sestry, protože to byla, jak to říct slušně,
neoblíbená činnost, činnost navíc, i když já jsem tenkrát sestru požádal, aby zvýšila platy těm potrefeným zaměstnancům. No ale stejně, i když jsme měli poměrně dostatek těch primárních dat, tak se to nepodařilo vlastně nějakým pořádným způsobem zjistit, kolik že kilogramů nějakého standardizovaného prádla má sestra vyprat, aby ta čistina fungovala. A podařilo se nám to nakonec určit empirickou metodou, že jo. Když už prostě prala několik sezon, tak se zjistilo, že třeba já nevím, 2 tuny měsíčně je to správný číslo. Vy můžete zjistit třeba limit proměnných nákladů na jednotku produkce, zase to je jednoduchá trojčlenka. K čemu je to dobré? No je to dobré, když budete někde kupovat nějaký materiál, tak víte, kam s tou cenou můžete jít, když budete licitovat o tou cenu, co už si nemůžete dovolit koupit, protože ten zisk mít nebudete. Existuje ještě jeden bod zvratu, a to je takový bod zvratu, kdy vy si řeknete, jaký je ten provozní bod zvratu, to znamená, kdy už nebudu mít peníze ani na ty provozní výdaje, na oběžná aktiva, jak jsme si říkali. Takže vlastně vy se soustředíte na to, že nebudete uvažovat celkové fixní náklady, ale uděláte si jenom fixní výdaje. To je třeba to, co už jsem utopil v minulosti, utopený náklady uvažovat nebudu, jinak to uvažuji ve formě odpisu, ale budu uvažovat ty fixní výdaje a ty jsou obvykle menší než fixní náklady, takže ten bod zvratu na bázi peněžních toků je číslo nižší nebo vyšší než tokové, které jsem počítal tady předtím. Nižší, protože tady místo fixních nákladů mám fixní výdaje, to je menší číslo, takže mi vyjde menší objem produkce. A to je to, co vám říká, ano, při této produkci, Oldo, ty jsi schopen ještě finančně na bázi peněžních toků projít. Taky dobrý číslo, jo? Krátkodobě to dobrý. Tak, to tady máte napsaný. To, co teď chci provést, pokud se to povede, já jsem vám slíbil, že ta ekonomika podnikání, samozřejmě je to i o té teorie a podobně, to si můžete i přečíst, ale čas od času vám budu říkat i věci, které si myslím, že jsou praktické, jak pro tuto školu, pro váš projekt, který se jmenuje Dostuduj ČVUT, elektrofakultu, to je výborný projekt, chválím, jo? Tak i pro další projekty v budoucnosti. A to, co vám se snažím dát, jsou nástroje a teď vás chci seznámit s jedním úžasným nástrojem, který taky máte k dispozici a vy budete používat nejrůznější. A tento nástroj se jmenuje Mathematica, což je úžasný software, který pokud se ho naučíte používat, tak vám ušetří spoustu práce. Není na to používání triviální ve smyslu, že ne všechno vyplyne hned na první dobrou, ale zase na druhou stranu umí vyřešit prostě úlohy, ať už analyticky, anebo pro konkrétní čísla. Já jsem ho tady použil na úplně triviální úlohu, na nalezení bodu zvratu, kde jsem si vlastně zadal jsem si celkové náklady jako stále plus proměnné, kdy ty proměnné jsem si napsal, že to je n krát q, stále, že jsou 200 a n je 25, tak teď se podíváme, co to udělá. Pardon. A když si tam dám, tohle byste neviděli. A když si tady zadám, co je NC, tak všimněte si, že on správně spočítal, že to je 25Q plus 200, jo? Takže prostě můžete tam zadat, co chcete, pracuje to se symboly, s libovolnými, jak chcete. Teď já si ještě definuji tržby, takže řeknu, že tržby jsou C krát Q a C, že je 56, takže zase, kdybych si tady dal tržby, tak mi to řekne, že to je 56Q. Napíšu si, že zisk jsou... Pardon. Že zisk jsou tržby minus náklady a zase vidíte, že zisk je 31Q minus 200. A všimněte si, tady už je zajímavý, že on už tam automaticky dal ten krycí obnos.
Ten krycí obnos je 31, jo? No a teď mu řeknu, hele, tak člověče, najdi mi, kde je moc vratů. A tady se na chvilinku zastavíme, protože to je to, co je úžasné na tom programu. To, že to je 6,45, to vám najde Excel taky, že to si spočtete na kalkulačce. Ale to, že vám to sdělí přesný výsledek, který je 200 děleno 1,30, což je přesné číslo, jo? Tak to vám sdělí jenom málo programu. Tento je jeden z nich. Jinak můžete tam používat grafy a tohle, můžete řešit obecné úlohy, nemusíte tam dávat vůbec žádná čísla. Já tady odbouchnu ten graf. No, tady mám ty grafy, co jste viděli, takže to je v zásadě nic takového důležitého, ale možná, že hezčí bude tady to. Ano, tady je graf a já si tady měním parametr, který se týká velikosti nebo směrnice těch variabilních nákladů a vidíte, jak se mi tady automaticky ten graf mění a protože jsem línej člověk, tak nechám dělat dřinu stroje a budu vám tady k tomu povídat, jo? Takže takovýmhle nějakým způsobem si můžete prostě udělat složitější a mnohem složitější grafy a úlohy. Takže já vás na software matematika upozorňuji proto, protože v materiálech předmětu máte vyřešeny některé úlohy a ideální, jak se ho naučit používat, je, že to vykradete, že jo? Jo, ve smyslu, já to taky tak dělám. Já vám, až bude příště víc času, tak vám ještě ukážu, že na webu, který patří k tomuhle programu, to si řekneme příště, tak existuje spousta takzvaných ukázkových projektů, které jsou zpracovány z nejrůznějších oblastí a dost často tam najdete řešení i úloh, které máte řešit, vy jenom si to trošilinku upravíte. Takže to je k matematice a k tomu úvodu, já to tady zavřu, ale ještě možná, když se mi to povede, já nemám rád tyhle ty meny. Ještě se vám pokusím ukázat, abyste viděli, to zvětšíme, že to skutečně počítá tak, jak by mělo. Taková s těma klávesnicema. Já si tam dám nějakou klávesnici, abych asi nepamatuju všechny zkratky. Dělám to špatně, ale nevadí. Tak, napsal jsem tady kvadratickou rovnici, ale napsal jsem ji blbě, že jo, protože to je ax na druhou plus bx plus c, že se rovná nule. Takže tady dáme bx. Takže tady mám napsanou kvadratickou rovnici a řeknu mu jenom, až se tady dostanu, vyřeš mi to. Podívám se, jakou strukturu má. Ano, takže solve, příkaz solve, tam dám rovnici a dám tam proměnou, podle které to má řešit, takže ten zvládneme napsat. Akorát mu dáme hranatou závorku, až ji tady vygeneruju nějak. Takže mi řekne, řeš mi tuhle tu rovnici, človíčku, ale proměná bude x. Tak a dáme to, jo? A jo, pardon. Zapomněl jsem, víte, co jsem zapomněl, že jsem si do paměti natáhl spoustu čísel, takže on si pamatuje nějaké konstanty, které jsme měli předtím v tom příkladu, tak a teď už by to měl vyřešit a správně, jo, takže vidíte, že to vyřešil, můžete si tam pak dát i konkrétní čísla, můžete si to nahradit libovolným způsobem a máte něco jako matematickou analýzu teďko? Ne už, jo? Ne. To je škoda, kdybyste měli, tak on umí krásně integrovat, derivovat, jo? On umí úplně všechno, jo? Takže takový nějaký Lopitalovo pravidlo a podobně to zapomeňme, jo? Protože třeba kdybychom to chtěli zderivovat, tak tady napíšeme derivuj, nebudeme derivovat rovnici. Derivuj to podle Cčka, jo? Takže on to zderivuje podle Cčka, ale abyste, teda podle X, ale může to zderivovat i podle Ačka klidně.
podle Ačka vyjde mu X na druhou, takže bez problémů prostě jako s tím můžete pracovat. Takže to je nástroj, který je velice, já si myslím, že je velice užitečný a my se možná ještě k němu dostaneme u toho příkladu. Tak, vrátíme se ke kalkulacím. Neexistuje úplně přesný, jednoznačný způsob, jak provádět kalkulace. Existují jenom doporučené postupy. Příklad, představte si, že máme pivovar, jo? To je pro Čechy docela příjemná představa, a že v tom pivovaru vaříme dva druhy piva, základní 10-stupňové a nějaké vylepšené třeba 14-stupňové pivo. Jo? A moje otázka zní, řekněme dál, že bychom na litry vyrobili jak stejné množství 14-stupňového speciálu, tak stejné množství desítky, takže výstav bude stejný. A moje otázka zní, jak byste rozdělili plat ředitele tohoto pivovaru, nazveme ho Old Star, jo? Ředitel se jmenuje Oldřich Starý, a jeho měsíční plat je 100 000 korun, ať se to dobře počítá. Tak jak byste rozdělili těchto 100 000 korun, což jsou náklady, které nejsou přímo přiřaditelné, tak jak byste je rozdělili mezi ty dva druhy piva? Půl na půl? Litr je to stejný. Objem je stejný. Takže půl na půl. Tady kolega říká, podle toho, v jakém objemu vyrábíme. Ano, je to možný. Půl na půl. No teď si tady kolega řekl, podle toho, jaké z nich máme zisky. Jenomže my jsme na začátku toho podnikání. My si chceme spočítat, kolik nás stojí litr desítky. K tomu chceme přidat 15% a za to chceme prodávat. My si chceme spočítat cenu, takže ještě ji neznáme. My víme asi, že ta cena by se měla pohybovat od 10 korun do 50 korun, jo? Jako to asi víme podle konkurence, ale může to být 13, stejně jako 18 nebo jako 25, nevíme. Ale dobře, dobrý nápad. Kdybychom věděli, kdyby třeba byla konkurenční cena nějaká, měli jsme ty ceny, tak to dražší tomu dáme víc, to levnější tomu dáme méně. Tak je to možný. Co dál? Klidně to můžeme rozdělit 10 ku 14, desítka dostane 10 dílu 14 ka 14, taky je to možný, jo? Proč ne? Jo? Zeptáte se Oldy Starýho, co častěji spije, jo? Chci naznačit, že to, jak rozdělíme ty náklady, závisí čistě a jen na nás, je to subjektivní. My se samozřejmě snažíme najít nějaký klíč, nějaký postup, který je logický. Já nevím, mohli bychom třeba se podívat, kolik prostoru zajímají sudy s desítkou, kolik prostoru se čtrnáctkou, těch pro stejný výstav, protože to zraje díl, tak tam třeba bude víc těch sudů, jo? Takže podle toho to můžeme rozdělit a tak dále, a tak dále. Těch klíčů, těch možných rozdělení je, neříkám, nekonečně mnoho. Obvykle samozřejmě se to dělí buď podle objemu, může se to dělit podle těch cen, může se to dělit podle plochy, kterou to zabere, nebo já nevím, třeba náklady na chlazení bychom mohli dělat podle objemu, že jo? Protože chlazení je uměrné tomu objemu, který jaksi určujeme. Takže ty nepřímé režijní náklady dělíme nějakým způsobem, který je subjektivní. Takhle vypadá kalkulační vzorec a já už jsem tady zmínil. Ten kalkulační vzorec je důležitý jak pro regulaci, tak i pro nás, abychom si řekli, máme konkurenceschopný výrobek? My si uděláme kalkulaci a zjistíme, že prostě nás půl litr piva bude vycházet na 65 korun nákladově. No tak to neprodáme, to je jasný, to prostě, co by to muselo být za pivo, jo? Na pivovaru teď si vemte, nemyslím tím někde u Švejka nebo někde v pivnici nějaký, jo? Profláklý v Čechách nebo v Praze. V Praze na Staromáku prodáte pivo za 100 půl litr, jo? Oni to ty lidi kupujou, podíl, jo? Ale nákladově jsme si zjistili tuhle tu cenu a víme, že by nám měla být třeba někde kolem 20 korun, aby to vůbec mělo smysl to vyrábět. Nevíde. Můžeme se podívat, která z těch položek je ta důležitá, můžeme přijmout nějaká opatření, anebo z toho podnikání utečeme dřív, než do ní zainvestujeme peníze. Jo? Tak. Tady máte třeba kalkulaci, jak vypadá kalkulace, to je cena tepla. Jo? Takže takovýmhle způsobem, to je kalkulační vzorec pro cenu tepla. V podstatě je pořád stejné. Tak. Ty metody kalkulace
A ne, počkejte, já to... Jo, a uděláme to tady, tady je lepší klávesnice. Ty metody kalkulace máte v Excelovském souboru jako přílohu k této přednášce a já se vám pokusím, tady je rychle, jak říkali v tom jednom mým oblíbeném pořadu, prosvištět a upozorním vás na nějaké záludnosti. Takže prostá kalkulace dělením není nic jiného, než že vezmete všechny náklady, které jsou ve firmě, vydělíte to počtem výrobku a máte výsledek. Takže jestliže náklady jsou 20 000 na 5 000 kusů, tak 4 koruny na kus je hotovo. Tak, pokud mám víc procesů ve firmě, třeba tady mám výrobu a prodej, tak já jsem vyrobil 2000 kusů za 200 000, prodal jsem 800 a náklady na prodej byly 40 000 korun. Náklady na prodej, to je to zabalení, poštovní a tak dále, plus ta obsluha. No a chci mít 25% zisk. Tak já můžu udělat kalkulaci takovou, že sečtu celkový náklady, 240, to mi vyjde, když se podíváte, když to vydělím, počtem 2000 kusů a přidám k tomu 15%, tak mi to vyjde na 150 korun na kus. To je poměrně častý postup, ale je špatně. Je špatně z toho důvodu, že já jsem tady do 240 tisíc dal náklady, které souvisejí s 2000 kusů a náklady, které souvisejí se 800 kusy. Já nedosahuji 25% zisku, protože na 2000 kusů výrobní náklady je 100 korun, odbytové náklady na kus je 50, to je dohromady 150 a k tomu 25% dává 187,50, jo? Takže pozor na to, abyste nedělili hrušky s jabkama, v tomto případě rozdílné objemy výroby. Takže ta kalkulace B je správně a 187,50 je správné číslo. Abych to odlehčil a čas ještě chviličku je, potká se Kon s Roubíčkem a Kon říká Roubíčkovi, hele Roubíček, jak to, že se jim tak v tom podnikání daří, teď oni v té matematice moc dobrý nebývali a tohle a Roubíček říkají, Kon, to máte jednoduchý, no já to za 10 korun koupím, za 20 korun to prodám, mně těch 10% stačí. Takže my jsme tady správně přidali těch 25%. Tady máme dvě kalkulace, které se týkají už nějakého fázového procesu, kde máme tři stupně, já jsem to tady, pardon, sjel moc. Jo, dobrý. Tři stupně výroby. Můžete si představit třeba, že to je zrovna nějaká destilace, to by šlo. A my tady máme nějaký materiál, ten zpracujeme v první etapě, tady to jsou náklady na tu první etapu, potom potřebujeme 1,5 jednotky z první etapy na jednu jednotku v druhé etapě, tady máte náklady a potom 2,5 jednotky z etapy 2 potřebujeme na etapu 3, takže jestliže na konci máme 7000 kusů, tak krát 2,5 17500 potřebujeme z meziproduktu v druhé etapy a krát 1,5 26250 potřebujeme mít v etapě číslo 1. Takže tady ta čísla jsou správně v tomhle poměru a tady jsou náklady na tyto objemy. Takže já můžu spočítat přímý materiál 70 000 děleno 26 250 mzdy a tak dále v první etapě, takže vidím, že první etapa má 5 korun 52 na jednotku, to je v pořádku, to je dobře spočítané číslo. Druhá etapa potřebuje 1,5 jednotky z první, takže vezmu 1,5 násobku toho, co jsem potřebuji v první etapě, přidám k tomu ty jednotlivé měrné náklady, které dělím 17,5 a dohromady vyjde 12,23, to je v pořádku. A zase krát 2,5, to je vstup do třetí etapy, přidám k tomu tady ta čísla děleno 7000, vidíte, že to vychází a dostanu 41,57. Takže to je správná kalkulace, číslo 41,57 je správně. Ale když se vás zeptám, kolik je v tomto čísle mest? No je tam 5 korun, ale tady v tom čísle ještě nějak 2,29 a tady v tom čísle ještě nějak ta 1,98, že jo? Takže tady nevidím druhově, jak tam ty náklady jsou. Takže já můžu udělat druhou kalkulaci, která vlastně podrží strukturu těch nákladů, tam ji máte, a
V zásadě se to liší jenom tím, že nepostupuju přes polotovary, ale že vlastně všechny tyhle ty, všechna tato čísla násobím 1,5 a přidávám k tomu čísla z té příslušné etapy, případně tato čísla násobím 2,5 a přidávám čísla tady té poslední etapy. A vidíte, že v těch 1,4057 nejvyšší položka jsou přímé mzdy, druhá nejvyšší materiál a tak dál. Jo? A tady už vidíte ten kalkulační, tu kalkulaci provedenou tím způsobem, že vidím podle jednotlivých druhů těch nákladů, jak jsou obsaženy v tom výrobku. Zase nic složitýho na tom není. Jak jsem již tady předeslal, dělali jsme, a byla tady analýza té chemické čistírny, kde bylo různé druhy výrobků, tak tady máme zase třeba tři typy výrobků, které se liší, a teď jde o to, vy musíte nějakým způsobem najít sjednocující faktor u těch výrobků. Tak tady my jsme vzali třeba to, že ty výrobky jsou náročné na nějaký třeba velký stroj, který tam máme, řekněme, že to bude nějaká řezačka laserová, jo? A bereme čas, který spotřebují ty výrobky na tomto klíčovém stroji, jako to hlavní, co nám ty výrobky rozlišuje. No a my máme celkové náklady a my si řekneme, že výrobek číslo 1 je naše jednice, neboli jednice je to, co má 12 minut času toho konkrétního stroje. Výrobek číslo 2 teda odpovídá 1,8 výrobku 1 z pohledu toho času a výrobek číslo 3 odpovídá téměř 4násobku výrobku číslo 1. Takže my těmito koeficienty vynásobíme ty kusy a získáme takzvané přepočítané sjednocené kusy. Spočteme si, že 252 tisíc děleno 482 je 524 korun a 30 haléřů na kus a zase pomocí těchto čísel to rozpočtem zpátky. Takže tohle je přímo už náklad na výrobek číslo 1. Když ho vynásobím 1,8, dostanu na výrobek 2 a když ho vynásobím 3,75, dostanu na výrobek 3. A zase, jestli to udělám pomocí času, nebo pomocí, jo, tady to máte pak už rozpočítaný. Jestli to udělám pomocí času na tom stroji, nebo pomocí, jak jsme si říkali tady toho, co Olda starý preferuje, co pije častějci, jo, to záleží na podstatě té úlohy. Takže u kalkulací není zaručený správný postup, jak dělit režijní náklady, to si pamatujte, není zaručený správný postup. A příště, protože za chvilinku se nám sem začnou hrnout vaši kolegové ze strojárny, tak já, protože bych ten příklad už nestihl, tak příští týden začnu příkladem, právě jak jsem slíbil na ten krycí obnos, abychom si ukázali, jak ty kalkulace, dali dohromady kalkulace a rozhodování. Jo? Takže tohle je věc, kterou uděláme příště. Dále si vás dovolím upozornit, že příští týden budete povinně psát nějaký test. Ten test bude otevřený od, myslím si, od pondělí od 5 minut ráno, jo, 00:05 a bude uzavírán asi v neděli 25, tak nějak, jo. Vy to tam uvidíte, dokdy je vám ten test k dispozici. Vaši cvičící vám sdělí, že na ten test máte hodinu, nelekejte se, jakmile ho začnete vyplňovat, tak máte na něj hodinu času. Spočítat ten příklad se dá za 10 minut, takže v klidu, čas vás jako moc nehoní. Takže si vypočtěte to, co se tam po vás chce, ty odpovědi pak už odboucháte velice rychle. Jo, takže to je jenom pro vás. Když se splete, ano? Takhle, podívejte se, když se stane, nejsme zlí, jo, jako když se cokoliv takového stane, tak napíšete e-mail cvičícím a vyřeší se to nějakým způsobem. Jo, jako takhle, nejsme rasové, jsme normální lidi, chápeme lidské věci. Jako samozřejmě já přijímám i originální výmluvy, které jsem neslyšel, jo, ale to si musíte dát záležet, protože jsem už slyšel hodně. Ale nejlepší je říct pravdu, prostě může se stát cokoliv, jo. Může se stát, že to spustíte a omylem, jo, přijdete z hospody a řeknete, a tak co bylo, na tom cvičím, bum, a teď zjistíte, že nejste schopni to spočítat. Když mi to napíšete, tak já vám to uznám, jo, jako ve smyslu pustím vám to znova, jo, stát se to může. Takže jo, díky za pozornost, takže střídám.